koncem dubna bude, hej, čarodejnice z Opatovic budou mít rej. Oheň, bož ty zábava, vše se tady dostává. Ten, kdo s dětmi soutěží, kartičku tím vyplní. Za kartičku buřty dáme, u krkovičky vydáváme. Bohunka tu s námi žila, škoda, že se provinila. Krutý osud pro ní máme a za to ji do nebe posíláme. My, čarodějnice a uzenáři od Krkovičky z SDH Opatovice nad Labem, vás všechny srdečně zveme na sled čarodějnic na hasičské hřiště, a to 30. dubna od 17 hodin. Těšíme se na vás!